Nějak se mi doma rozbil sporák. Je, to mě mrzí. O nás nemusí nikdo litovat, my se máme dobře. Promiň, to ty Vánoce. Všem je každýho jenom líto. Potřebovala bych dětem udělat štědrovečerní večeři. No ale já ti nevím, ona je Iva vždycky v kuchyni nervózní, abyste se tam nepletli. A já překážet nebudu, hranolky jsou za 7 minut. Ty děláš hranolky? No jasně, bude štědrý večer, tak a děti mají něco pořádného. A dárky máš? A ne, ty jsem zase nestihla. Koupíme, než se udělají hranolky. Přes internet? U benzinky.